unleashing death upon us. With my last breath, I drove my blade, Stromka, into the beast's skull. Vítám vás všechny u nového dílu z naší série klasických příběhů, ve kterém se dnes podíváme na první část historie snad toho nejlegendárnějšího lidského válečníka, který kdy existoval. A tenhle válečník, velitel, král, anebo dokonce barbara, vlastně bychom takhle mohli pokračovat opravdu hodně dlouho, jelikož měl spoustu názvů, se jmenoval Thoradin. A můžu vám říct, že jeho příběh nejspíše zastíní většinu ostatních lidských králů, jako byl třeba Trenas Menethil, Lain Vrin, anebo dokonce Varian Vrin. Protože to byl tenhle muž, který založil největší království jménem Arathor. Většina Thoradinova příběhu je popsána v takzvaných ságách Valažáru a je rozdělena na 12 odlišných částí, což znamená, že v dnešní epizodě, jelikož si jeho příběh rozdělíme na dvě epizody, se podíváme na prvních 6 částí z tohle příběhu, které si vysvětlíme v jednotném příběhu, jak jste na to nejspíš zvyklí. Já už bych tam všechny nezdržoval a vrhnul bych se do první poloviny Thoradinova příběhu. Thoradinův příběh překvapivě začíná ještě předtím, než se narodil, když mocný vrajkulský král jménem Ymiron měl vládnout nad kmenem vrajkulů, kteří se nazývají Dragonflare a kteří začali pomalu ale jistě slábnout, když se ženám tohle kmene začaly rodit divné, zdeformované a prostě slabé děti. Na tohle Ymiron reagoval tak, že jednoduše nechal všechny tyhle děti povraždit a kdyby náhodou někdo chtěl vzdorovat jeho slovu, tak by byl taktéž popraven. Tenhle plán měl na chviličku fungovat, ale bohužel, anebo spíše bohu dík, některé vrajkulské ženy se rozhodly, že odejdou společně se svými muži do vzdálených plání, kde zanechají svoje děti společně se surovinama, jídlem a nástrojema, aby mohli přežít v divočině. A tohle se naštěstí podařilo, když tyhle děti začaly vyrůstat, z chlapců se staly muži, z děvčat se staly ženy a postupně všude okolo lokace, kde byli poprvé všichni lidé vlastně vysazení, což byla lokace, která nyní známá jako Tirisfall, se začaly objevovat různé barbarské lidské kmeny, kteří měli často proti sobě bojovat. Avšak měli mnohem většího nepřítele, kteří byli samozřejmě trolové a bohužel byli největším nebezpečím pro lidi. Netrvalo to ale dlouho, než se mezi lidmi objevil jeden opravdu mocný náčelník, který se sám o něco později prohlásil za takzvaného krále. A jeho jméno bylo samozřejmě Thoradin. Tenhle mocný král slíbil svému lidu, že jich povede k prosperitě a že s pomocí věcí, které jim dali jejich předci, mezi kterými taktéž bylo samozřejmě spousta zbraní, jedna z nich, kterou nesl samotný Thoradin a měla se později nazývat Stromkar, opět sjednotí celý lid. A tohle byla první část Thoradinova příběhu ze 6, které si dneska řekneme. Další části však budu citovat téměř přesně, jak jsou napsané. Zatímco brutální trolové Amany útočili a taktéž rabovali lidské vesnice, různé lidské kmeny stále proti sobě bojovali. Bohužel jediný náčelník Thoradin společně s jeho kmenem Arathi si uvědomil, že to, co dělají, je špatné a pokud se náhodou do blízké době nespojí, tak by jich mohli trolové zničit navždy. A tak se měl Thoradin prohlásit za krále a vydat se za ostatními kmeny, aby si jich podrobil. Spoustu z nich vyhrál na svoji stranu, když za ně provdal svoje syny a taktéž dcery, zatímco někteří poslouchali na příslib bohatství a zlata. Bohužel byla zde skupina, která neposlouchala na diplomací a jejich jediná řeč byla v podobě války. Naštěstí tohle byla řeč, kterou Thoradin mluvil až příliš dobře. Mělo to trvat týdny, kdy se válečníci Thoradina pokoušeli dobít takzvané Alterasi, což byl lid, který vládnul nad Alteradskými horami. Král Thoradin si byl jistý, že si dokáže podrobit tenhle lid, avšak zabralo by to příliš dlouho a taktéž by to stálo opravdu spoustu životů. A proto zmínil svoji taktiku. Král Thoradin odhodil svoji bojovou zbroj a na holou hruď napsal velké značky Arathi. Následně se svým legendárním mečem se vydal do hor, kde vyhledal vůdce Alterasi, který se jmenoval Igneus, a následně ho vyzval na souboj jeden proti jednomu. Tenhle plán fungoval a Igneus se o něco později objevil z lesa, zatímco stejně jako on sundal svoji zbroj a na svojí hrudi měl červenou značku Alterasi, zatímco jeho meč nabroušený do dokonalosti hladověl po krvi.
I přestože Ignius byl skoro dvakrát větší než samotný Thoradin, král se rozhodl, že především využije svojich výhod a svojí inteligence. Vyhrál si proto pro tenhle souboj den, kdy celé hory byly obklopeny opravdu hustou mlhou. A za pomocí svých rychlých a především inteligentních a strategických pohybů nakonec dokázal ozbrojit Igniuse. Nyní už to bylo pouze na Thoradinovi, ale arathijský vůdce nezasáhl. Thoradin zabodl svůj meč Stromkar do země a podal ruku míru. A právě toho dne si vyhrál Alterasi na svoji stranu. Když se ale nyní dokázal podrobit další velký lidský kmen, věděl, že se zde nachází jeden poslední kmen, který by mohl zničit jeho sen o to stát se největším králem a sjednotit celé lidstvo. A tenhle kmen se nacházel v Tirisfal Glades pod vedením mocného náčelníka a především vznešeného rytíře jménem Lordaeyn. Překvapivě ale tenhle kmen by se nepodrobil Thoradinovi především kvůli síle, jak tomu bylo u Alterasi. Na to, aby si totiž vyhrál Thoradin právě tenhle kmen na svoji stranu, musel jim ukázat, v co opravdu věří. A vyhrát si je za pomocí náboženství. A tak Thoradin se vydal na dlouhou pouť po různých svatyních a svatých místech, které vytvořil právě tenhle kmen a měl postoupit rituály, které vytvořil tenhle kmen, aby uspokojil své bohy. Thoradin dokonce na jeho pouti nesl náhrdelník, na kterém byla značka stříbrné ruky, což byl obraz svatý tirisfalským lidem. Když byla avšak tahle pouť u konce, Thoradin se potkal s Lordaeynem a řekl mu, že pokud se tirisfalští lidé přidají na stranu Arathi, tak rozšíří mezi svůj lid všechny jeho rituály a svaté cesty, které právě tenhle lid následoval. A Lordaeyn měl souhlasit. Thoradin tedy řekl, že zapečetí tenhle slib právě svojí krví, když po svém ostrém meči, který se později měl nazývat Stromkar, přejel svojí dlaní, kterou následně smíchal se zemí Tirisfalu. Legendy ale praví, že při tomhle okamžiku Thoradin pronesl jednu větu a tahle věta se měla na dosmrti vrýt do myšlenek všech, kteří byli přítomní. Věta zněla takhle. Mezi naším lidem nechť je tohle jediná krev, kterou prolijeme. A tak i Lordaeyn a jeho lid poklekli před králem Thoradinem. Nyní ale měla nastat velká změna pro meč Thoradina, jelikož možná víte, všechny meče a vlastně většina silnějších zbraní byla dána lidem právě od jejich předků. A proto tyhle zbraně pro nich byly svaté. Kromě toho, lidé taktéž věřili, že duchové a vlastně části těl jejich předků stále žili v těchto zbraních. Mělo to tedy být jednoho dne, když Thoradin přesvědčil všechny vůdce všech kmenů, které se přidali na jejich stranu, aby jim propůjčili své meče a své zbraně, ze kterých si arathijský kovář měl z každé vzít maličký kousek, jednoduše řečeno maličký fragment z každého meče nebo prostě zbraně a všechny tyhle fragmenty přidat do meče Thoradina. Byl to překrásný akt, který měl taktéž zajistit, že všechny jeho kmeny mu budou loajální. Nikdo by totiž nyní nepozvedl ruku jak proti němu, tak taktéž proti jeho lidu, jelikož věděl, že v jeho meči se můžou nacházet jeho předci a nikdo by nechtěl bojovat proti svým vlastním předkům. A když práce byla hotová, Thoradin přejmenoval svůj meč na Stromkar do Warbreaker. Nyní avšak byli na velké misi, kdy se všechny spojené lidské kmeny měly vydat pod vedením Thoradina do neznámých plání, kde by měli založit hlavní město. Jedna z legend říká, že Thoradin viděl stavbu tohle města právě v jeho snu. V témhle snu král viděl svého otce nesoucího opasek z černého vlka a který mu řekl, že se mají vydat do Tirisfalu, že právě zde bude perfektní místo pro jejich lid. Pokud by se král vydal zde a založil zde hlavní město, jeho lid by prosperoval. Thoradin se měl tedy opět vydat do Tirisfalu, ale řekněme, že skončilo o něco dříve na jeho cestě. Jak legenda praví, bylo to v lokaci Arathi Highlands, kde král spatřil majestátního černého vlka, jenž brouzdal planinami. Thoradin se proto vydal do téhle lokace a zde vzal svůj meč Stromkar a zapichl ho do země, než pomalu ale jistě začal svým mečem kreslit různé čáry na zemi. A byly to právě tyhle čáry, které označily hranice jeho nového domova. Následně poslal všechny dělníky, aby se dali do práce. A tak vzniklo Strom, mocné hlavní město první lidské říše.
Bohužel to by bylo všechno pro první polovinu Thoradinova příběhu. Já doufám, že vám tahle část líbila a v příští části se podíváme na všechno, co se dělo po tomhle. Mezi tímhle bylo třeba navštívení zemí Quel'tha Lass, boj s troly kmenu Amany, a nebo nakonec souboj proti mocnému služebníkovi prastarých bohů jménem Zakáš. Tohle všechno si avšak necháme na příště a já si myslím, že už tahle epizoda byla dostatečně dlouhá a je vhodný čas vrhnout se na outro. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý druhý den. Pokud se vám však nelíbilo, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit, anebo co mám točit příště. Takže já doufám, že se uvidíme příště a zatím...